Pojďme se podívat na operace s racionálními čísly. Tady asi Ameriku zrovna neobjevíme, jaké jsou operace s racionálními čísly, no prostě sčítání, odčítání, násobení a dělení. To si jistě všichni pamatujeme. Takže pojďme na to. 2/5 + 3/6. Tak, když to sečtu, nebo chci to sečít, tak co musím vlastně udělat? No, 5 a 6 vlastně musím najít nějaké číslo, které je dělitelné jak tou 5, tak i tou 6. A pokud možno, tak jako to nejmenší. No a tady, když na to podíváme, tak to by mohlo být 30, že jo. Jasně, taky tam můžeme mít třeba číslo 60, ale prostě taky by to šlo počítat s 60, ale proč počítat s velkým číslem? Tak, máme teda 30, ale teď jak se postupuje, 30 děleno 5, to znamená, to je 6 a 6 krát 2, to znamená 6 krát to číslo nahoře. Plus, a to samé 30 děleno 6, což je 5, no a nahoře bude teda 5 krát 3. Tak, no a teď už to nezbývá, než vypočítat, takže 6 krát 2 je 12, 5 krát 3 je 15, lomeno 30. No a když to vypočítáme, tak je to 27 lomeno 30 a to vidíme, že ještě můžeme zkrátit. To znamená, tady vidíme, že je to dělitelné trojkou, to znamená, dole bude desítka, bude 30 děleno 3 je 10 a 27 děleno 3 je 9. No a to můžeme klidně zapsat jako desetinné číslo, to znamená žádná celá 9. Tak a to je náš výsledek. No, kdybychom chtěli odčítat, takže zase 2/5, ale tentokrát minus 3/6, no tak je to úplně to samý. Jenom tam bude minus, to znamená zase společný násobek 30, 30 děleno 5 je 6, takže 6 krát 2, to je to samý, jenom bacha, tady bude minus. 30 děleno 6 je 5, 5 krát 3 je 15, OK. Tak, a v podstatě vidíte, že je to opravdu úplně to samý, jenom je tam minus, takže nám vyjde minus 3, 30 a zase to můžu vydělit třema, takže bacha, nezapomeňte na to minus a tady bude 10. Takže zase můžeme zapsat jako desetinné číslo, to znamená minus žádná celá jedna. Tak, jo, vidíte, na tom opravdu jako nic není. Není to nic složitýho. Když je pravda, že tyhle ty takovýhle výpočty z pravidla v praxi nikdy dělat nebudete, ale je dobrý jako znát ten princip. Tak. No a teďko násobení. Násobení je úplně easy věc. 2/5 × 3/6. No tak prostě můžeme jako to rovnou násobit, ale možná jste si nevšimli jedné věci a to je to, že ten druhý zlomek, že jo, ty 3/6 jde zkrátit. Schválně, jestli jste si toho všimli nebo ne, ale tady prostě můžete to vydělit třema, to znamená tady bude jednička a 6 děleno 3 je 2. No a teďko to vynásobíme, respektive pokud chceme, tak u toho násobení rovnou tady to můžeme takhle škrtnout, že jo? Tady z toho zbyde jednička a jednička, protože dvojky vůči sobě vlastně můžeme vykrátit. No a zbyde nám teda z toho 1/5 × 1/1, to znamená 1/5. Respektive 1 × 1 je 1 a 5 × 1 je 5. OK, konec, jdeme domů. No a ještě respektive zase můžeme zapsat desetinným číslem jako žádná celá 2. Tak. Teď na dělení. Dělení je v podstatě zase ten samý princip 2/5 / 3/6. Tak, já když budu chtít, tak u toho dělení to ještě zkrátím těma třema. Jo? Takže 3, 3, 1, 6 děleno 3 je 2. OK, 2/5 × 2/1. Jo? Všimněte si, že když z toho dělení, to, nebo chcete prostě dělit, tak se to přeotočí na násobení a ta čísla se otočí. To znamená, dvojka je dole, dá se nahoru, jednička je nahoře, dá se dolů. Tak, no a teď už to můžeme vlastně vynásobit. To znamená, 2 × 2 je 4 a dole je 5 × 1, což je 5. Takže můžeme napsat žádná celá 8, pokud chceme. Ještě někdy se setkáte s tím, že se to zapisuje jako 2/5 / 3/6, to znamená, že je tam takzvaná hlavní zlomková čára, to je ta dlouhá. Tak, tady, kdybyste chtěli tímhle tím způsobem počítat, tak tady si myslím, že je to jako de facto jednodušší a to je v tom, že vám vlastně, a to asi tady změním tak takhle, když napíšu zlomkovou čáru, tak vám jenom stačí vynásobit tato čísla, to znamená nahoře je prostě v tom zlomku 2 × 6, a to je tak, jak napíšu červeně rovnou, a dole je násobek těle těch čísel, to znamená 5 × 3. Tak, 2 × 6 je 12, 5 × 3 je 15, takže zase můžeme to trojkou vydělit. A to přepnu ještě tak zpátky na černou, se mi víc líbí. Tak 12 děleno 3
je 4 a 15 děleno 3 je 5. A vidíte, že nám to opravdu vychází úplně to samé, žádná celá 8. Tak, je jasný, že tohleto video asi jako nic moc zábavného. Oni pozadě všechna tohleta videa, které teď děláme o těch racionálních číslech a celých číslech a přirozených číslech, nejsou asi nic moc jako zábavného, jenže problém je, že pokud některý z těch věcí prostě nevíme nebo jsme je zapomněli, tak se prostě dál v té matematice bohužel nehneme. To znamená, už v těch dalších tématech uvidíte, že tyhle ty znalosti opravdu budeme potřebovat. Tak jo, takže tohle byly operace s racionálními čísly.